Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na hru Far Cry 4. Jsme tady, jak jsme minul skončili u toho Negra, tady... Jednou ten stan je otevřený, OK, ale... Vůbec mě to nějak neštve, nebo něco takového. No. Já říkal minulém dílu na Call of Duty Black Ops 2, který jsem točil asi ve 4 ráno. Jsem říkal, že to video vyjde ještě ten den, v tolik. Ve 3 nebo ve 4. Bohužel to tak nevyšlo, protože jsem neměl už potom, nebo čas ne, spíš jsem neměl tu chuť, prostě neměl jsem chuť to tam dávat, už jsem byl unavený a šel jsem chrnět. Říkal jsem, že by ještě ten den mohlo něco vyjít, ale ne, vyjde to až další den, budu vydávat jenom po jednom videu vždycky. Takže se omlouvám, ale budu jenom po jednom videu, možná někdy dvě, ale tak jenom to bude. To bude jenom výjimečná situace a teď si můžeme vzít... Tyhle, co to je? Moment. Já se na to musím podívat. Má to nějakou značku? Není to třeba auto od 15, že by jsem si to vzal? By jsem to koupil třeba? A nastoupíme tady odsaď. A uvidíme, jak ta kara frčí. Ty vole, to zase protáčím. No. A sakra, jinak asi budu informovat vždycky v každém díle, jak mě to Far Cry furt nějak baví. No ty vole, ty vole, ty vole, vystup. Bože. Já jsem retard. Nevadí, to jsou moji, oni mě zastaví. Kurva, to nejsou moji. Tak to nejsou moji. Aha, tady. Co mi tam střílí? Oh shit! What the fuck? Oh, kurva! Kurva! Dámy a pánové. Co to bylo? You called me and awesome together? Like monkeys and bananas. Quick, what do you think when I say monkeys, man? Bananas. Idols, man. Pagan monkey idols. I've like done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make restitutions with them on account of the C4 vest. The what? It's like 12 steps, but with guns. Now, I'd go up myself, but like I brought Coco 6 and Bongo 2 with me, and they got no body fat, man, freeze faster than you can say chimpsicle. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue in some ice cave way up in those mountains, and I know where. Wait, what streets? These streets, dude! Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so, like, chop-chop. Okay. Neříkejte nic zlého. What the fuck? Tak opravdu. Chci slyšet jenom jednu věc. Že tady už není ten medvěd. Čau! Zamrzí. Ale já mám plný baťoch. Nevadí. Musíme se to vyšplat tady nemá, jelikož jsem strašná píča a zničil jsem si jediné auto tamto, ale stejně bych asi umřel. Nebo taky možná ne. Co tu vůbec dějí medvědi, sakra? No jak co jsem předtím chtěl říct, tak to, že asi v každém díle budu říkat, jak mě ta hra zatím baví, nebo co si tak o ní myslím. Nevím proč, asi aby jsem zabral něco, aby jsem tam zase něco povídal, aby jsem nedržel celý video hubu. Ale tak já jsem většinou ukecanej, no, jak kdy, při jaký náladě, ale... Takže zatím ta hra jako, no... Nepřijde mi to zatím tak dobrý jako... Moment. Nepřijde mi to zatím tak dobrý jako trojka, protože já nevím ani nějak proč, spíš asi... Co zase?
Zase jdeme do Himalají. No prostě, že mě nebaví, ne, jako ne, že mě to nebavilo, je to zábavná hra, akorát nemá to takový ten nádech té čtyřky, ty postavy tam nejsou tak dobře obsazený, nebo já nevím, no. Najděte sošku opice. Oh shit! Já už tady masku nepotřebuju. Evidentně, no, si trošku ještě nastavím mikrofon. OK. Jo, jasný. Teď to bude trošku ale větší problém. Dobrý slide, no, ale... Já totiž nemám... No, tohle. Nemám... Ježišmarja, co jsem to chtěl říct, já jsem úplně retardovaný. Nemám nože. Ne, až to prosím tě, hlavně to ne. Ale to posral. Ne, oh shit. Číhají tamhle nahoře. I tady. To jsou zmrdi toto. A ne, nevidíš. Já se potřebuji teď dostat rychle do toho stanu. Nebo to můžu udělat snadně a rozpoutat tady peklo. Sakra, ježiš, já jsem levej. O, kurva, nech mě. Tak to asi není nejlepší nápad. No i když, možná je. Já jsem hrozná sračka. No kurva. OK, oni letí pryč. To mě nějak netrápí. Tak to teda vememe horem, no, když říkáte. Pokud se nám dostat někam. No, tak hlavně si je nějak označím. Ježiš, co to je za citlivost? Tam máme jednoho. Takže tamhle, oh shit. Tady máme dalšího. Tak jako to můžeme evidentně zlikvidovat tamhle z toho. Oba jsou otočeni někam do řítě. Kurva. Ježišmarja. OK. Tak to tu rozpoutáme, když už... Když už říkal, že tu jsou 3 měsíce, tak potřebuju trošku provětrat kosti. Odkaď to bylo ze spoda, nebo... Kde je? Jo, tady.
Tak. To bylo asi nejsnažší, než se tady s tím srát, no. A ono to tady bude ještě... Aha. Jasný. Perk, I found a box, but it's empty. Menší střih. Tak, můžeme se zpátky do toho vrhnout. No, mám jít nahoru, jo. Jako opravdu. Já si tady, když tak budu žrát svoje arašídy. A tak. Prostě rád žeru arašídy, okej, no. Skvělý. Díky. Díky, že mi tady tablet oznámil nějakou sáčku. Co to dělá? Víte, co mi tady to připomíná? Takový ty boxy. Jako jak máte třeba v Mekáči takovej ten. Jak ono se tomu říkalo? Já nevím, prostě jak v tom máte třeba tu hračku. Vždycky jsem si to kupoval, když jsem byl menší. To bylo úplně super. Oh shit. Tak OK, tak k tomu se nesmím přibližovat. Viděli jste, jak si to vzalo ten sud. No toto ne. Toto ne, dámy a pánové. Ty krávo, ten si to tam dobře slidnul, viděli jste ho, dámy a pánové. Zkusím vaší Hej, on má Pepe Bizon. Hoš, holy shit. No. Zahodím zatím svoje zlatý AKčko a trošku si pohrajeme s touhle hračičkou, aby jsme taky za nějakou tu hru trochu proměnili ty zbraně. Ale tahle se mi do prdele líbí. Dámy a pánové, tohle mi přijde lepší jak AKčko. A jak vybereme peníze. A kolik máme, že dovednostních bodů? 3. To nevím, jestli se mi chce zrovna utrácet 3. No, počkám se na to. Za nějakou chvíli. Když tak ještě někomu můžeme oštípat o nějaký ty keše. A kolik třeba u sebe mají. No, třeba půl. Není to málo, mají u sebe teda docela dost, no ale. Cigarety, co to mají? Co to je? Royals. Ty moc neznám teda. No, ty neznám. Ale moment, jo. Máme plno? Nemáme, si přebiju a hned mám volno. Tak. Nejsou tam třeba kudličky? No samozřejmě vrhací nože, proč by do bedny s nábojema dávali vrhací nože, že jo? To je přece jasný, že tam to nebudou dávat. Já nevím, teď si vyskočíme nahoru, trošku to tu prošmejdíme jako v prostřeno, uděláme trošku šmejděníčko. Já věděl, že to... Shit, to čo tam je? Kam on čel. Skočil dolů. Pff.
seru na to. Boom. Tímhle se mi dobře dávají hit. Oh shit. No tak toto ne, toto ne. Dámy a pánové, tohle. Ne. No, to mi neříkejte! Oh shit! Kurva. Já to jsem nechtěl udělat. Já tu zbraň si brát nebudu. Kurva. Já ho můžu takhle zapálit? To jako opravdu. Stává se mu něco tomu hajzlovi. Kurva, všude oheň. No nic, no, tak si s tím už nebudu hrát. No ale jo, ještě si trošku pohráme. Tak, a můžeme to zahodit. Ne, ježiši Maria. Jsem hulvát. No, tak, do srandiček. Tejde do tuhýho. Ale já... Tady se někam zahodil tu svoji, ne? Já vím, že ji mám teď v ruce, ale já bych do ní potřeboval asi možná i víc nábojů. Tady jsou samozřejmě náboje. Aha. Tak tady toho je taky dost. O! Co? To! To čo bylo? Že já jsem si zase něco koupil. Moment. Vyletíme se na max, protože to docela budeme potřebovat. Omlouvám se, že tady trávíme to takovou dobu, ale... Jo, M-ko. Sbírka. Krat krále mina, to je co? Jo. Batoh. Já nevím, je tady někde vybavení? Nevím, moc to teda nevidím. Tohle to jsem ještě nezjistil, kde to je. Ještě tady trochu boberem je. O nějaké ty prašule, ale mají tady ty bizony, což bizon, ten se mi hodně líbí. A určitě se někdy zkusíme, ale... Kudy, Ježišmarja. Asi tudy má co. Já teď nevěděl, jestli to mám mačkat, nebo to jenom... Mám vylézt? Ne, asi se ještě potopit, co? Jasný. Tak se nadechnem. A šup, zase. Jako ta voda určitě vůbec není studená, to je nějaká teploučka, určitě nějaká virpulka. Takže nevím, jestli bych zrovna lezl pod ten led, jako... Oh, shit! Helej, klikej to! Tak. Okej. Okay. Asi je to nějaká virpulka, se mi zdá, protože jako takhle v tom... Jen tak plavat, to je docela asi... To je asi docela potěšeníčko, no. A taky je to určitě... Oh shit. Řekněte mi, že ho se můžu vstáhnout. Tak evidentně asi ne. Můžu někudy tudy má ven. Co
Hej, ty sračko. Prosím tě, nech mě. No, ty taky vydrží. Oh shit. Chodí pešek okolo. Bych ho asi neměl co takhle srát. Oh shit. Oh kurva. Ježiši. On mi z toho plamenu tu normálně zadřel třísku, hajzl. To je skun. Bože mi z toho... Tady jsem! Dělám si prdel. Uděláme si z něj takovou trošku legracionen. Pum! Ještě, že mám ty zbraně a ne ten luk, protože s tím lukem bych asi tady moc neuspěl, mi tak přijde. Jo, strefil jsem mu to, že jo, tref. O, kurva, uhas ten skurvený oheň, ale to pálí. Tohle, to. Až vybouchne, tak to teprve potom bude prdel. Čauko. Právě jsem za tebou, do píči. Jak na něj. Tam do toho kopeš, vole. Bože můj. Tohle bude na dlouho, dámy a pánové. Tohle cítím, že bude tak na 2-3 hodinky možná. Takže pokud chcete, přetočte si to. Ježiši, co to je? Kámo, to je krutá realita. Jo, vlastně je to tady trošku pokles FPS, ok, nevadí. Kolikže už máme? 4, wow. Ok, tak to si potom někam rozdáme, teď ale na to není čas. Tak. Teď ještě vypneme tohle, nebo co? Vůbec nevím, co to dělá. Tak už vím, co to dělá. Dobrý vědět. To asi musíme přeskočit, že ano? Nečekaně. Oh shit! Já vůbec nevím, ale co je tohleto? Není to takovej ten, jak máte, takový ty křídílka jako motýlek. Ale musí další arašit. Já tady slyším... Přesně tamhle z toho. A nevím proč. Oh shit. Nevím proč, ale stej s těma cukrouškama by jsem se nechtěl potkat. Taky můžu, no. Hele, cukrouši. Kurva, ta kočka sem běží. No. Co já potřebuju? Moment.
Výbušniny. Výbušniny, tohle. To tygříka určitě budu, teda toho medvěda určitě jaké něco budu potřebovat, já to cítím úplně. Úplně zahodím tohle, no tohle taky zahodím. Pager taky zahodím. Zahodím balík. Nějaký mix, stříbrná lampa taky zahodím. Tak, tohle už si ale nechám. Stáhnu tady ty cukrouše z kůže. A už se pokusím nikoho dalšího nenasrat. Protože jaksi tak si jsme přišli o všechny náboje do naše hlavní zbraně. Co tam dělá ty vole? Zmrdí. Tak, máme tady výrobu a co my si můžeme? Tohle, jasný. Výbušniny, OK. Tyjo, to už se docela dost teda. A tak máme to vylepšení, to je super. Máme jít kam tam. Já tu kočku vážně nechci nasrat, já ji ani nechci nějak jako. Ničemu, prostě k ničemu ji nepotřebuju. Jo, tak tam už se nedostane. Ale taky tam může čekat něco dost horšího. Oh. A to tady lezu pro nějakou skurvenou sošku opice, jako to. To mi nedává smysl. Ten tygr tam hejbe ocasem. Řekněte mi, že... Kurva. Tak toho by... Neříkej, že on má tu sošku u sebe. Si tam bez tak líže. Dělá, že si líže packy a líže tu sošku. Bez tak to dělá jenom, aby nevypadal úchylně. Tak takhle se, dámy a pánové, oddělávají. Já jsem normálně profesionální zabíječ. To jde samo. Mě tu návnadu bez tak sežral, ježišmarja. Tak, OK, máme tady postaráno o něj. Ale já tak trochu nevím, kde je ta soška. Oh shit, oh. To je ona? OK. Utečte ze skyně. Jasný. To by bylo moc jednoduché jen tak utéct. Že ano. Oh shit, dělej. Kam? What? A kam mám asi jít? A bože. Tak opravdu. Moment, dáme pana, já se podívám, jak dlouho točáme. OK. Už je to docela dlouhá doba.
OK, kočičko, nevšímej si mě, prosím. Ne, co mě nevšimne. Prosím vás zabít. Jděte po té kočce. Ta kočka je váš úhlavní nepřítel, ne já. Prdele, říkám, že já váš úhlavní nepřítel nejsem. Že to je ta kočka. To jako rýly. Bože můj, toto nie. Toto fakt nedávám, dámy a pánové. To nemůže být přece těžká hra, toto. Bože můj. Proč já tady nemám třeba nějaký aspoň náboj, aspoň nějaký? What? To jako opravdu? To čo je toto? Co? Oni mají raketomety? Ne, to si ze mě někdo jenom dělá prdel, že jo? Jestli ze mě jenom někdo dělá prdel. Já vím jistě, že si ze mě jenom někdo dělá kozy. Nažer se. Tak. Takový lehčí vyřízení teď. Zháknout. OK. Tady nechci teď spadnout, prosím vás. To je jediný, co chci. A to je nespadnout. Co to čo je toto? Blablablabla, přečtěte si to, mně se to vážně teď číst nechce. OK, nějaký načítání. Mě fakt sere toto. Jesus. Is that a harpoon? Dude, meet the impaler. It's not just for whales anymore, man. I predict this will be the thing in and out of the bed with appropriate attachments. Total indie moment. Use a bag of sand and switch the statue with a bag of sand because there's a pressure plate under it? No. But did you find a pit of snakes? Snakes in the snow? No.
No, it's cool, man. I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods. Hey, look, I find the other ones, man. I'ma call you, okay? So there's more? Mm-hmm. All right, then. Okay. You got my number? I think you got mine. I do. And your address. And your wife's number. Tohle vypadá jako docela dost dobrý borec. No tak teď máme teda za hlavní úkol, nebo... Jasný, si to tu... Jo, co to dělá? Si to tu tak nějak odkryjem a... Zkusíme něco nalovit, protože já docela potřebuju na ty... Tady ty tapíry zabít hodně. Aby se mohl mít další zbraň, což si asi udělám v offscreenu, nebo vlastně zatěžovat i tady ty rozhledny nějaký udělám v offscreenu. A dovednosti máme 4 body, dáme si to v příštím díle, takže můžete klidně napsat do komentářů, co byste tam chtěli, aby jsem tam upgradenul klidně. A je to teda trochu další čas, asi 36, 37 minut. Jo, zrovna teď mi se dokončena a jo, tak není naše hlavní mi se rozhledna, ale furt máme M-ko a máme teda už 5 bodů, ukažte, jo, 5, takže si potom rozdáme, potom možná půjdeme na to háčko, já teda ještě udělám nějakou tu zbraň, aby jsme jich mohli mít víc a určitě se těšte na další díl, tady to je 8. díl, takže bude 9. wow, yeah, vtyčím se mi Far Cry. A určitě chci dělat každý den video, protože mě baví, když mi dáváte odběry a lajky a líbí se mi to a podporujete mě tím hrozně moc. Takže jsem za to hrozně moc rád. Takže určitě pokud se vám tohle video líbilo, tak ho nezapomeňte olajkovat. Pokud se vám líbí má videa a chcete je i nadále sledovat, tak určitě nezapomeňte dát. Odběr ten mě velice, velice potěší, chtěl bych sem dosáhnout 100, ale... To nevím, jestli někdy dosáhnu a tak no. Takže pokud se chcete něco se mě zeptat, něco mi poradit, prosím vás nespoilerujte, tak to napište do popisku, nebo teda do popisku, do komentářů. V popisku najdete všechno ostatní, můžete lajkovat i Facebook a já se zatím s vámi loučím a u další části na hru Far Cry 4. Čus.